V době covidu byla všechna divadla zavřená a my jsme se domluvili s divadlem Loutek v Ostravě, že v jejich interiérech natočíme takový krátký film, takový kraťas, který má nějakých 40 minut. O tom, jak to funguje v takovém divadle, o tom, co se tak v divadle děje, co řeší herci a co řeší vedení takových divadel. A vznikla věc, která se jmenuje Kumštýři, a na kterou se teď můžete podívat. Jenom podotýkám, že v tomhle dílku hraje také přední člen přední české scény. Nebudu říkat, jaké přední české scény, ani jaký přední člen, ale věřím, že Národní divadlo v Praze každý z vás zná, stejně jako Boba Mikluše. To je ten, co hrál toho policistu. Jak se jmenoval? Stražmistr Pečinka. Ne, Stražmistr Řízek. Topinka! Stražmistr Topinka. A Genia. Genia? Co je Genia? Kdo je Genia? Jo, Genia! Jo, a taky tam, taky tam hraje Richard Genzer, což je úplně úžasné. On tehdy přijel fakt, aby na konci udělal takový, aby vlastně nám vytvořil, a jak se jmenuje to slovo, úžasné, plot twist? Twist plot? Plot twist. Aby natočil plot twist. Takže je to vlastně, je to opět další z řady našich geniálních děl, které si tady na YouTube můžete užít. A samozřejmě můžete si ho i užít na Mirplay, kde to je ve 4K a samozřejmě bez reklam, ale to už všechno víte. Je to vaše cesta, jak nás najdete, jak nás sledujete. No tak, co? Nic, nemám infarkt. Vystupuju. Co jestli se mnou? Četl jsem SMS, ale nechápu to. Na jakém chatu pojedeme? Jo, na chatu. Ne, na chatu nepojedeme. Dobrý, neřiji na mě. Jak slipotechna? No prostě nepojedeme, já nemám čas. Ne, nestahoval jsem nic. Nechápu, proč je zavírovaný počítač. Nechápu. Čau, Zlato. Jasně, zavoláme si. Nazdár, ty vole! Ale vy tady v divadle máte jako ale fakt luxusní pokoje pro hosty. A to v mém divadle hosty takhle nerozmazlujem. Jo, a kdyby si chtěl u nás v Boleslavi zapíchat, tak řekni, šéfové si musí pomáhat. Hele, neuvažuje ta Renata o změně angažma? Bych ji možná bral? Co je? Ty vypadáš strašně. Nemám náladu na vtipy. A nebyl vtip. Ty, já potřebuji poradit. Jasně. Povídej. Povídej. Ty, jak u vás v divadle? Děláte něco nebo co? Nebo pouštíte jenom ty záznamy z představení? Ty vole, no, je to peklo, no. Nejdřív to bylo v poho, že jo? Bylo volno, jsem jel na ryby. Herci zmizeli na chaty, to bylo super. Pak jsme jakože něco naskoušeli z Pežnického Furianty. Režíroval to Miloš Kroček. Ty vole, strašný koko, ty vole, na režii si ho neber. Vojíždí herečky a režíruje ty vole, jak kdyby byl rok 92? No,
Pak jsme to jakože naskoušeli, a pak jsme to zabetonovali, že jo, že hrát nemůžeme. Jasně. No a dál jste něco dělali, nebo? No nic. Zase jsme si udělali volno. Herci zase odjeli na chaty a já jsem měl konečně čas dokončit rozvod. Jo, ale jako, jestli to divadlo jako... Povím, na co narážíš, jasně. Pak už to bylo na prd. Ty vole, nějaký pseudo herci v Praze, vole, začali skákat na trampolíně, ty vole, začali to streamovat, říkají tomu divadlo, ty vole! To už vůbec nechápu. Do toho mi volá primátor. A jakože, kdy začneme konečně streamovat? Tohle řekl, jo. Že prej, kdy konečně začneme plnit funkci divadla. A co jsi mu řekl? Že to chystáme právě. Je. Chystali jsme samozřejmě hovno. Mm. Jsem se musel ve slovníku najít, ty vole, co je to streamovat. Tak jsme zavolali ty herce, že jo, ty vole, ty byli nasraný. Že museli zase z těch chat zpátky, že jo. Nahodili jsme jakože náš první stream. Čtení vole nějaký sračky. A to je v pohovele. Herci se nemuseli nic učit. Mají texty, mají v ruce. Říkáš tomu scénický čtení. Scénické čtení. A je to cajk. To zní dobře. Jo. Hlavně je to rychle hotový. Vypadáte, že něco děláte. Jo. A pak jsme začali dělat ty podcasty, vole. To je teďka strašný hit. Vybereš si nějakýho mladýho čuráka herce, staří se ti na to vyserou. Dáš mu diktafon, a on točí rozhovory, vole, s uvaděčkama, maskérkama, vole, dramaturgama, mrtky, vole, jo. A má to hrozný úspěch. Ten čtvrtý díl, ten si poslechlo 72 lidí. To dobré. A kolik lidí sledovalo ten váš stream? Já nevím, vole, po 85, vole, a to je jedno. Je? Důležitý je, že jde něco ven. Je. Máš jak se sraní. Jo, a ještě musíš teda tvrdit, že děláš jako umění, jo. Musí to být, vole, něco, vole, filozofického, vole, nebo autor, který ho nikde nezná. Ale vy jste o nás napsala kritika? Že je to to nejlepší, co korona krize přinesla. Ha! Chápeš to, vole? Úplný chuj! A proč se ptáš vlastně? Dali jsme na face fotky z první čtené, jo? Banalita, prostě fotky, no. Vím, že nějaký Šulín tam napsal, jo? Že jako proč pořád něco zkoušíme, když je jasné, že hrát nebudeme, jestli kdy vůbec budeme hrát, že covid, že? A říkal, proč neděláme nějaké ty právě ty streamy, nebo něco. Ježíš. No. A dával ještě za vzor právě nějaké jaký soukromé, komerční, zasrané pseudodivadlo. Ježíš. To nemůžeš reagovat na takový komenty. Já jsem na nic nereagoval. Jenže ženské z propagace na to reagovali. No! Napsali, no, přesně. No. Pipiny, je jich tam kurva 6. Stačí, když budou sedět, držet hubu, budou dostávat plat. Ne, oni musí reagovat. Jsou pipiny, vole. No. To si musíš srovnat, vole. A co velký průser? Jo, protože zase nějaký šuliprt ekonomický spočítal. Tam té diskuzi, jak to tam je, pod tím Facebookem, že naše divadlo stálo teď za půl roku 21 milionů, máme 18 lidí v uměleckých profesích a co teda těch 18 kreativních lidí za těch 21 milionů vymyslel? Ty vole! To se nemůžou ty lidi taky třeptat. Co mi, jak jsem to viděl, tak jsem to nechal okamžitě smazat. No, jenom, že do toho mi volal zase, že? Taky tady máme Šuliny na městě, tak jeden z nich mi volal, že mu volají novináři, tady novinář, tady jsou na kulturu dva, z toho jeden je bývalý sporták, který se vždycky ožral v nějakém VIP salonku, tak ho dali na kulturu. A že se ptá, jako co jako naše divadlo bude a jak je připraveno a co bude dělat na tyhle ty keci. No. Tak to si v hajzlu. To budeš muset začít něco dělat. Kurva, toho jsem se právě obával.
Hele. Jednoduše. Vyber pár herců. Nějaký ambicioznější typy. Třeba jako Bava Polák. Dáš jim za úkol něco vymyslet. Co doma, doma, jo. Peť jedno, co. To natočí. Musí to být filozofický, vole. Umělecký. Natočíš to. Slepíš to dohromady. Jo, musíš tomu dát nějaký jeblej název. Jsem si tady nějaký schoval. Ostruhy nekonečna. To zní dobře. Jo. Je to volné? Můžu to použít? Jasný. No, ale kritika pak vymyslí, co to znamená. No dobrý, no dík. Klidu. Hele, čau. Jo. Pozdrav Vandu. Vandu? Jo, Vandu. No, díky. Čau. Čau. No, čau, prosím tě, já ti pošlu mail a přepošleš ho všem hercům, jo? Já to neumím hromadit. No tak to pošleš, no. A v úterý večer se sejdeme. No a pro jistotu to dej na Ferma. Já vím, že to nikdo nesleduje, ale pro jistotu to tam... Jo, a každému zavolej, prosím tě, ať to nikdo nepřehlédne. Mě to zase spadlo do spamu, já jsem to neviděl, takové ty keci herecké. Jo, dobré. Tak jo, čau, posílám. Nazdar to je v podstatě práce na plný úvazek. Fakt? No jasně. To jako nejdeš jen tak vyfotíš a postiš nějakou fotku, to si musíš namalovat, potom to musíš nasvítit, potom to vyfotíš, potom tu fotku upravíš a pak to teprve postneš. Aha. A to ještě není všechno. Potom k tomu musíš vymyslet nějaký zajímavý popisek. Tam jako nemůžeš napsat jen tak cokoliv, co tě napadne, že jo? No a ten popisek, to je tvoje tvůrčí práce, takže já jsem vlastně taková až spisovatelka. Spisovatelka. Víš? Jasný, chápu, no jo, dobře. A potom ti lidi ty fotky začnou komentovat. A ty musíš nějak reagovat, že? Samozřejmě. No to ti ve výsledku zabere takových 5-6 hodin. Já říkám, to je práce na plný úvazek. No počkej, a co prachy? Ty máš fakt jako stejný prachy, jako když pracuješ na plný úvazek. Takhle. Jsou lidi, kteří se tím živí. Mm-hmm. Já mám momentálně 600-700 followers. No a zítra jdu fotit ve spodním prádle, takže počítám, že to bude naskakovat po tisícovkách. No, tak to já bych nemohla.
Já potřebuju totiž pevný scénář, víš, ale pojď, nebo přijdem pozdě. Jo. Tady v tomhletom píčově nepřijde nikdy nikdo včas. Chci zás v tobě spát. Spát. Na dlaně jednu z tvých řas. Na dlaně jednu z tvých... Na dlaně. Už mi nevolej. Ty rozladěné vole. Ty vole. Ach, lásko, voníš deště. Voníš deště. Jsem si nikdy nepředstavil, jak moc toho mám společného s Radovanem Lukavským. To jsem ti chtěl právě říct, no, že jste si i dost jako fyziognomicky podobní. Tobě spát. Jsem teď dělal reklamu na odtahovou službu v rádiu. A hodněkrát jsem na Lukavského myslel. Chápeš, jako... I když jsi v tom rádiu a nejsi vidět, tak... Když to vnitřně prožiješ... Tak to jde ven i přes ten mikrofon. Jsem právě nikdy jako nic ani nedaboval, nebo... Ani mi můj hlas nikdo nechtěl propůjčit, jakékoliv... Máš na piču hlas. Znáš Valerii Zavadskou? Znám. Jaký má tembr? Že má prohulený ten hlas. Mhm. Cože ví? Chceš taky vědět? Chtěl bych vědět, no. Jsi zakuř. Klidně. To olízní, ne? Fuj, ale to... Já nemůžu mít nic v hrdle. Ale... To mi kuk. No. Nekuř. Nechci už taky, no. To by vůbec nesedí. Uzliny. Ty vat to nedám dneska. Jsi to vezmu. Vkročím, všechno křičí. Kam vkročím, všechno křičí. To bude na všechno. Kam vkročím, všechno křičí. Kam vkročím, všechno křičí proti mě. Kam vkročím, všechno křičí proti mě. A můj pomstu budí zmrak. Co je člověk, že je jenom proto, stvořitel nám do vínku dal rozum, schopnost dívat se dopředu i vzad. Určitě nechtěl, aby jeho, to bude na... Když stvořitel nám do vínku dal rozum,
schopnost dívat se dopředu i vzad. I vzad. Určitě nechtěl, aby jeho dar hnil. Bez užitku. Měl jsem to hrát já. Jako bez prdele. Měl jsem to hrát já. Teď jsem se pocintal. Myslíš, že to působí jako neautentické, když mám brýle, které nejsou dioptrické? Ty máš brýle, které nejsou dioptrické? Proč? Vypadám líp prostě, no. Mám ostřejší hrany rys tady. Tomiku, pojď radši na jeviště. Jo. Na dlaní jednu z tvých, na dlaní jednu z tvých, na dlaní jednu z tvých. Ne, není to jedno, vole. Jako když je Otelo Černoch, tak proč ho hraje Vietnamec? Nemůžu vědět. Počkej. Já, když jsem v jednom představení hrál malýho kluka, co má, vole, ochrnutý těličko, tak jsem se nechal na 3 dny přikurtovat k topení. A proč zrovna k topení? Protože oni ho pak na konci té hry sežehli. Tak jsem si chtěl nacítit to teplo. No to já znám, to je metoda prožitku. Přesně tak. No to já taky dělám někdy. Stanislavský. Konstantin. Pifo. Takže ahoj, Roberte. Čau. Kde je zbytek? No právě, to je prostě tak vždycky. Roberte, my si řekneme na 5, máme 5-10, jako nikde, nikdo. Já kdybych byl šéf, tak bych to klidně i pokutoval. Co? Mm-hmm. Kamil má dubbing. Jak dubbing? Co dubbing? On dubuje tu novou postavičku pro ten dětský pořad, nebo co? Pan Kovidáček se to jmenuje. Jako za 10 dobrý. Koho zajímá Kovidáček za 10 dobří? Máme schůzi, ne? Počkej, on to dělá nějak jako pro děcka, který mají pochoumanou tu nosní přepážku, nebo co? Jakože jsou víc náchylnější na tu koronu. No a? To je dobrá činnost. Za 10, výborné. Já jsem ti, Roberte, tady přinesl to hlávkové zelí, takže kdybys měl chuť, tak samozřejmě není problém si dát. Jo? No. Tak to je pro jo. Tebe. Díky tomu. Já děkuju tobě, Roberte. Roberte, tak jako už 5 let se ti nepodařilo udělat pořádnou hru, tak ani to naše děcko se ti nepovedlo, co? Já mám jenom jedny nervy. A když ti říkám, že naše Sofinka potřebuje kartáček s Elzou, tak jenom opravdu průměrný český režisér tvého typu jí může koupit kartáček s princeznou Mononoke. Můžeme to řešit někdy. Já se nebudu rozčilovat. Já se nebudu rozčilovat. Můžeme to řešit. Opravdu se nebudu rozčilovat. Chceš bodu? Mimochodem jdeš pozdě, jo? A to nevadí. Dobře, ale není přece možné, aby se jako Madonna nechala ve svých letech uměle oplodnit. A já neříkám, že se chce nechat uměle oplodnit, ale že zvažuje interrupci. Ale interrupce neznamená oplodnit. To hlavně, že ty víš všechno. Roberte. Dneska my se rozumíme, fakt, my jsme se ještě připravovali, jo? Ale už jsme tady, my víme, že jdeme pozdě, fakt, jako, my jsme se ještě chystali to číslo. Jsem 16. v Ostravě, přišel Dejákovi pozdě na zkoušku, o 10 minut. Tak jsem řekl, já se omlouvám a nenechal mi dopovědět a řekl, nic vás neomlouvá. A s tím jsem se každé ráno v 5 budil 2 roky. Když si v Ostravě dovolil, tak nedržím ani kopí. Jo. A to, kdybych si já dovolil v jakýmkoliv klidně i českém divadle, tak bych si ne, že nedržel kopii, já bych si ani nezahrál. Je to tak, Roberte? Přesně tak. Nevím, že to mně se nemůže nikdy stát, protože herce omlouvá jenom smrt. Je to tak, Roberte? Přesně tak. A jenom, že to mně se nemůže stát, protože já, i kdybych měl třeba kvasinky, nebo zarděnky, nebo něco, co hodně svědí, klidně i vyrážku, prostě by mi bylo hodně blbě, tak i tak bych si nedovolil přijít pozdě. To už stačí. A je to tak! Kde Kamil? Do prdele! Klid.
Bez tak se ještě míchá vitamíny. Pardon. Vím. Vím. Omlouvám se. Takže au. A děkuji, že jste mi tady přišli pomoct. Že prostě kolega běží, upadne, úplně si malem vykloubí loket, ale... A ty se směješ, Robert. Takže já jenom chci říct, že vůbec ti tady nemůžu slíbit, že to, co jsem si připravil doma, jak si posílal ten e-mail, že to bude tak dokonale, jak by to mohlo být, kdybyste mi aspoň přišli pomoct. A jste trapní, všichni. Že já se vám ještě jednou omlouvám, že jsem přišel pozdě. Já jsem si ještě nahoře dělal vitamíny. Samozřejmě kromě toho, že jsem upadl. Tady, jo? Dole. Znova opakuji, že mi nikdo z vás nepřišel na pomoc. Což považuji za skandál. Jenom ať o tom víte. Promiň, Roberte. No. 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 Teď se mi úplně spustila krev. Ty vole, fuj. Podívej. Fuj, ty vole, neukazuj mi své hleny, vole. Já nemůžu nic hlubokého do hrdla, mě to pak natahuje. Ukaž mi to. Dívej. Fuj, tak to vypadá úplně krvavá předkoška. A dost, kurva! Taková ta rozdrolena. Dost! Bych se rád konečně dostal k tomu, proč jsme vlastně tady. Pozdní příchody budu řešit později a věřte, že je řešit budu. Takže přátelé, je celospolečenská krize. Ty vole, to je filozof. Divadlo jako takové se nikdy v moderní historii nedostalo do takovéto situace. Samozřejmě pomineme-li španělskou chřipku, ale jde o tu generační paměť, což je zhruba do té druhé světové války a španělská chřipka byla v roce 1920. Tak může být, no. No. Covid, a to je málo známé, napadá i zvířata. Ano, gorilí samec Richard v pražské zoologické zahradě, nebo teď nově dvě velmi vyvinuté, jinak zdravé lví samice Máša a Ofélie. Je, Ofélie jsem hrála. To nevadí. A Mášu vlastně taky. Ty jo. Já si myslím, že to je svým způsobem určité znamení. Jak by řekl Shakespeare, that is a signal. A já se ptám, je to náhoda, že zrovna dvě nakažené lvice covidem se jmenují jako jedny z nejznámějších dramatických ženských postav? Neodpovídejte, to byla řečnická otázka. Celý svět se mění, mění se i divadlo. Protože svět je divadlo. Divadlo je svět. Celý svět je divadlo a všichni lidé. Na tom světě jsme jenom my. A tím, že se celý svět posunul, posouváme se i my. A teď se vlastně dostávám, řekl bych, až takovým verichovským obloukem, proč jsme vlastně tady. Haleluja. Já bych prosil bez komentářů a nějakých náboženských citoslovců. Ve středu jsem vám zaslal e-mail, ve kterém jsem vás požádal, abyste si připravili nějakou krátkou hereckou či pohybovou etidu,
Protože divadlo je kolektivní práce. A já chci vycházet z vás. Musíme vycházet sami ze sebe, tak jako divadlo vychází ze světa. Tak prosím prvního, kdo se chopí ukázky vašeho domácího home officeu. Já mám, můžu? Napsal jsem báseň. Propast. Jak? Propast se to jmenuje. Jakože propast nebo pro ne, past? Ne, mě mluvit. Padám, padám, padám. Dívám se na tebe a padám. Spadl jsem, spadl jsem, spadl jsem. Díval jsem se na tebe. A spadl jsem. Tak co? Já si myslím, že to reflektuje ty životní pády. Klidně bych se nebál jako více třeba zdvojit ty pády, tam by to bylo, aby to reflektovalo vůbec ten život samotný. Tak, pardon, že už jsme chtěli s Terkou říct, že jsme si připravili spolučíslo, taneční, takže bychom ho zatančili. Ano, pokud je taneční číslo, je to lepší zatančit. Jo. Protože to se blbě čte. Je to celkem krátké, ale výstižné. Tak. Tak díky, holky. No, tak to už potřebuje jenom diváka. Nech to. Další? Aha, tak já bych jenom chviličku. Kvůli slinám. Já bych vás jenom, kolegové, poprosil, abyste kvůli své vlastní bezpečnosti použili štíty. Prosím. Bezpečnosti. Bezpečnosti, ano. Prosím. Prosím. Ještě než začnu, Roberte, tak bych ti chtěl především poděkovat za příležitost, kterou jsi mi dal. Připravil jsem si pro naše diváky slam poetry na téma biliární cirhóza jater. Prosím o chvíli strpení, nachystám si svou scénu. Taky bych chtěl upozornit na to, že jsem si sám složil hudbu pro toto své číslo. Thank you.
Chvíli se budu soustředit, abych se dostal do té hudby. Je to všechno hrou? A já trpím duši mou? Cítíš to mé flow? A bojím se svou touhou zlou? Je to jen ves a vůkolní les a tam štěká pes. Je to res nebo zec? Všude je pěs. Já jsem král a já tady hrál, když vítr vál tento sál. Jako plamen plán. Tak hoř, hoř a hořekuj a duši temnou zatracuj. Jenom navždy pluj. Tvůj život je teď můj a tento svět za spouhý hnů. To je všechno. Děkuji, kolegové, za pozornost. Bych si zase pozbíral své štíty. Tak za mě to klouže trošku po povrchu, ale nabruntal dobrý. Co, Roberte? Byl jsi dobrý. Děkuju. Kdysi. Ale vyletěl tampon. Já se omlouvám. Pardon. Já menstruuju taky. My ti děkujeme, Kamile. Rozhodně nás to všechny zasáhlo. Čímž to mělo svůj umělecký přesah. A taky to mělo umělecký přesah. To jsem právě řekl. A já s tím právě souhlasím, Roberte. To, jo, no. Tak teď ty, Tome. Ano, teď já, Roberte. Děkuju. Pardon, to jsou ty vnitřnosti, které už tady v mojí choreografii být nemají, ale jo. Tak... Já jsem si napsal takovou báseň autorskou, která není o nikom konkrétním. Dotýká se různých témat, buď to z rodiny nebo z blízkých přátel, ale jak říkám, já vycházím z toho, co vidím kolem sebe. A ta báseň, která není směřovaná vůbec k nikomu, bych znal, nebo někdo téhle společnosti, se jmenuje Lásce neporučíš.
jako skvrna na tvém moudí, jako slunce v odraze. Tak mé srdce v tobě bloudí, tak vypadá katarze. Kdyby tisíc klarinetů, kdyby tvůj, pardon, můžu z toho vrátit kousíček. Kdyby tisíc klarinetů, kdyby tvůj pot na dece, setřel bych jen ze tvých retů, ty bys řekl, ach přece. Takže jak jsem říkal, jo, taková spíš báseň obecná. Něco špatně. Co je, vole? Co mu je? Nebouchl se do hlavy? Jakože nic, jo? Dobře, zvedni tu židli. Teď jsem vám tady nasimuloval 12-vteřinový kolaps. A vy jste absolutně nevěděli, jak reagovat. Nikdo. Co kdyby mi zapadl jazyk? A já se začal dusit. Co? Ty jsi debil. Kurva dost! Tady snažím, aby naše divadlo dostalo jakousi prestiž a vy se chováte jak banda vemen! Vemen. Kurva, co to mělo znamenat, jako, Kamile, děláš si ze mě, kurva, prdel! To bylo mimochodem moje druhé číslo, které jsem si připravil, náhle zduření průdušnice. Ty jsi zduřelý kokot! Ne, nezlob se na mě, ale jsi kokot. Jsi kokot! Jsem chtěl, abychom tady společně vytvořili něco, na co divák do smrti nezapomene. No, to nezapomená, no. A ty drž taky hubu! No. Ale, švíš, já jsem mu neukázal ty, emaily, kde se tam píše, jak ti není rozum, jak ti není slyšet. A si říkal by, se něco nestalo s naší celebritkou, že? Ty celebritko. Ještě ti není ani 30, už se chováš jak Hrušínský před důchodem. No. To já, když jsem hrál v Chebu, Timona Athénského. Co je humor? Co je k smíchu? Ne. Že jsem, ne, tak počkej, jakože je, že jsem hrál v Chebu? Je ti k smíchu chebské divadlo, protože je v Chebu? Protože ti herci nejezdí po těch castingovských castingzích a nejsou v těch vypíčených seriálech, tak nejsou jako populární. Vole, kdyby jsi herce viděl, tak by ses posral, vole! Pavel Marek, když hrál Shylocka, vole, tak přijel ten režisér, ten z Prahy, ten a ten si sedl, vole, na prdel! Ale na prdel, když ho viděl! Ani umí řemeslo, chlapečku, řemeslo. Ty o tom víš ani hovno! Ani hovno! Ty vole, tam Vlaďka Vítová nebo Radka Urbanová, to jsou herečky, no! Ty ani nikdy nepřijdou pozdě! To jsou herečky, které umí text a na jevišti mají mrt, ale mrt, vole. To jsou baby s kulama, vole! Technika! Herecká technika, vole! Tam bys, kdybys tam byl, tak bys si plakal! Ne se smál, plakal! Já jsem tam mezi nima hrál! Jsem za to stydět? Ten Jarda. Zemánek? Skopec. Skopec. Skopec, ten má takovou techniku, takovou techniku, ten šeptá. A jeho slyšel do poslední řady. Protože umí pracovat s bránící.
jestli ty vůbec víš, kde je bránice, že má být absolutně zpevněna. V Chebu, ano, hrál jsem v Chebu. Poser se, klidně se poser. Jsem hrdý, že jsem hrál v Chebu. Tak já třeba, že jako dýchám hlavně do mezižeberního prostoru. Já se tak jako víc naplním. No jako klidně, ale vlastně to bych řekl, že není úplně správná technika, protože... Proč? To, no, protože může dojít až k hyperventilaci a končíš, jo, Roberte, a to je pravda, ale... Co mu furt lezeš do prdele, ty vole? To se nedá poslouchat. Pořád je, Roberte, a můžu tohle, Roberte, a tady máš zelí, Roberte, a můžu ti podržet ptáka při chcaní, Roberte. Ty se uklidni, ty vlez do prdelko. Jo, já... A ty taky přestaň, protože já nejsem vlez do prdelka. Mm-hmm. Jo, že nejsem, Roberte, do prdelka vlez. Ne, nejsi. No, tak vidíš ty. Ty jsi v té mé prdeli úplně zahnízděný, že už ani nevykukuješ. Výborně, tak dobře, tak jo, klidně, tak jo. Tak já vám něco řeknu. Já miluju Roberta a Robert miluje mě. Co mleš? Už 3 roky udržuju s Robertem plnohodnotný milenecký vztah. Co jsi posral, ne? Nějaká nová etida, nebo co? Jsem Robertova děvka a nestydím se za to! Roberte? Robert mi slíbil, že opustí svoji ženu a bude žít se mnou. Roberte? Ty buzno! Nedosídl a nezná úskok, je zpravit! A cíště toho je zpravit! Ní má svůj vlastní velkost! Já jsem možná buzno. Ale ty seš starý. Zapšklej. A chlupatej hulibrk! Roberte, jestli mi teď okamžitě nevysvětlíš, o co jde, tak já s tebou končím. Pane bože, tak jsme to všichni slyšeli, ne? Co se asi tady děje? Robert tě nemiluje. Je na chlapečky, no. Ve Vietnamu úplně běžná věc. Takový lady dick, že? Teda lady boy. Ladyboy je ženská s pérem. No, však říkám dick woman. Teda... Ne. Ten, no? Ne, řekla si lady dick. A pak ladyboy. No, však jo, no. No ne, to není ono. Jak, že to není ono? To není ono. A co jako to není ono? No, ani lady dick, ani lady woman to není. A co by není. To jako mělo být? To je něco úplně jiného. To a je co jako... chlap s prsama. A to mě jako budeš poučovat? Já tě ale vůbec nepoučuji, já tě jenom pouze opravuju. No, tak mě neopravuju, já jsem zkušenější a starší. Víš. Asi vím, co jsem chtěla říct, ne? No tak to si asi teda nevěděla. Jak nevěděla? No nevěděla. Nevěděla? Ne, nevěděla. A co jsem asi věděla? No nic nevíš. Já nic nevím. Ne, ty nic nevíš. A co víš ty, ty vole, prosím. Jsi tady rok. Co prosím je, co tady vítám? Drž hubu, kurva! Roberte? Takže ty nic neřekneš? No. Dobře. Tak to je skvělý. Takže já vychovávám tvoje dítě jenom proto, aby ty ses mohl užívat s nějakým béčkovým hercem? Já ti vařím, žehlím, peru, uklízím, podstrojuju ti, já jsem nechala svoji divadelní kariéry a hraju v debilních béčkových seriálech, jenom abych pokryla tvoje neúspěchy! Víš co, Roberte? Víš do hajzlu. Jo. A
Zapomněla. Píchala jsem s Rudou. Princesno Filoméno, co pak tady děláte tak sama v zapovězeném lesiku? Vydám tady zlatou sporu. No, zlatou sporu, tak já ji vyčuchám. Ztratila jsem zlatou. Počkejte, že to je třeba bych ještě jednou. Princesno Filoméno, co pak tady děláte tak sama v zapovězeném lesiku? Vydám tady zlatou sporu. No, tak já ji vyčuchám. Čmuchy, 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 čmuchy. Štěkni. Poctivého nepálí. Jan Hus. Potopila jsem ti křížník, sekunda. Pane Bože! No. Musíte být pořád takové tupé ovce, co? Proč? Proč? Proč musíte být pořád takové tupé ovce? Vnímáte, co se tady vůbec stalo? Věděli jste, co se tady vůbec stalo? Já jsem mohl být někde úplně jinde. No a co? No a co, že hraju blackjack? No tak mě to baví. No tak jsem závislej na hazardu. No a co? Já jsem úplně v prdeli. Talent máš, ale chybí ti píle. Píly máš, ale chybí ti talent, ty vole. Ty nulo, ty šuplíčkáři, vole, ty donutile chudí. Já se z toho poseru. Bylo to v pohodě? Ne, dobrý, naopak. Bylo to super? Bylo to skvělý. Ale za mě dobrý, co kamera? Hele, za mě taky dobrý. A jak on to může tak stopnout? Právě. Protože jsem věděl, že už nejdeme dál. Ale to nemůže tak stopnout, ne? Já jsem byl v postavě, já jsem měl i herecký pocit. Ne, ale mě to takhle stačí. To je fakt? To dobrý, jo? Dneska máme hotovo, děkuju všem. Já jsem se chtěla jenom zeptat, ano. Jestli jsem neřvala moc jak kráva. Ne. Já mám totiž někdy problém s tím jako hlasem. Máte jenom pronikavý hlas, to je v klidu. Já jsem se chtěla jenom zeptat, já jsem jako herecky v pohodě, myslím si, že jo. Ale ty vlasy jsem asi přehnal. Vlasy jsou v pohodě, do tváří figury. Pane režisere, a nemůžeme ten taneček sedět ještě jednou? Já myslím, že to ještě jednou zopakuje. Ne, my jsme to tam trošku zkazili. To vám šlo, tak si to řekněte všakně. No, jenom si to řekněte si to všakně. Já bych to řekl. A sopky nešly, byly v pohodě? Sopky jsou v pohodě, tak se to sváže, ale není problém. Můžu jenom, ten homosexuál, není to jako už moc...
Je to, jako... ta rovina je trefená absolutně. Mám to trefené? Přesně trefené. Děkuju moc, pozdravujte tatínka. Možná brejle by to... Jo, že bys měl vyznanost. Děkuju moc. Já jsem chtěl, aby tam byl trošku ten humor. No. A ten tam byl. A to se povedlo, ten tam byl. Jsem humor patří. Já toho mám trochu víc, tak já napíšu zprávu. Napište zprávu. Pane režisére, já bych vás jenom poprosil, abyste mě nerežíroval, hlavně když padám. Jako, já jsem učil jevištní pohyb na konzervatoři, takže já si to zpracuju sám. To vám slibuju, nebudu to režírovat. Já jsem tu zapomněla svůj penis. Tak dětská, zítra teda nezapomeňte na 8. A pojedeme to od stejného místečka, jo, super. A pojedeme to až do konce, jo? Tak jo, ahoj, ahoj. Ahoj. Čau. A co je to za materiál? To jsou vůbec herci? Jsou to herci? Ty vole, ten Cigoš se mi dvakrát podíval do kamery. No tak... To je nepoužitelné. Ale takhle to nedotočíme, ale... Ale tak to neřešte, jde to stejně jenom na ten jejich mír, Plajne. Já už nikdy, já přísám, že už nikdy nevemu práci s ostravskýma hercema, to přísám. Opravdu, kdybych někdy chtěl, mi dejte facku. Hele, a tak nemám zkusit třeba Rodina? No, anebo toho Vyšera. Ten byl celkem dobrý, ne? Jako ten soudce na tom Barandově. No, a navíc je z Ostravy, takže ušetříme pár tisícovek, než sem tahat někoho z Prahy. Já poprosím si, zkus cokoliv pomůže. Okay, dobře. Idiot na to kejvnu, Adela. Divadlo Mír. Peklo. Amatéři, vole. Je to nějaký šmečko tady celý. Pojďme na točení, vole. Toč to, pojď. Proč já, pane bože? Proč já tady, vole? Proč jsem idiot, vole? Blbec, vole. Kde je tady ten výchov? Můžete mi někdo říct, kde je tady? Proč tady sedíte, tady neslyšíte, dáte jim zvůde výchov? Pane Suchane, co je? Jo, jasně, víš co, na co tě podepíše někdo z Ostravy, jo? Já tady končím, nazdar. Ale... Dejte mě vej! Opravdu, je, no tady to je hezký. No to je paráda, to je krása. Já jsem ti řekl, abych mě nechal sakra bejtu, ne? Jdi na kup, tenhle, pojď sem, jsem ti řekl, pojď sem! Já nechci umřít v Ostravě, pane bože. Já nedám, to je překliška, to rozrazí, no. Se kameraman k***a směje. Nesmějte se. Já se omlouvám. Ano, přesně, nesmějte se, nemusíš se mi omlouvat. Ale ty jsi starej, chlupatej a zapškaj, librk. Nebudeš ti jednou, nebyl jsi dobrý. Už ale, já si to dám sám, bez tvojí buzny. Ne, jestli to líp dělá. Tak dělej buznu, ale rychle.